kapitola 0 až 15 a strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1, vymaluj, spočítej a napiš. Tak, než začnu prohlížet cvičení číslo 1, tak co mě zajímá, zajímá mě výtek. Tak se podívám do cvičení výtek, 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 výtek. Mílovi, Pavle, Kamile, Vítkovi, Vítkovi, takže Vítkovi dal Clown 14 a ulétli mu 4 balónky. Takže to jdeme udělat. Nejdříve zelené. Takže 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 a 4 mu ulétli. Modrou, takže musíme se vrátit bez jednoho, bez druhého, bez třetího, bez čtvrtého. Výborně, tak a tohle, to až do začátku jsou balonky nebo políčka, která nám zbyla. Takže to jdeme zapsat. Tak, 14 zelených skoků, vrátili jsme se o čtyři skoky a zůstalo nám 10 skoků. 14 minus 4 rovná se 10. Hm, fajn. Takže vítka bychom měli Pavla. Pavla. Pavla, Pavla. To je tady. Dá Pavle. 12 a dva jí ulétají. Tak, teď to můžeme udělat ještě trošku jinak. Čili 12 to vím, že je to až semhle 10, tady je desítková čára 11, 12, ale já si vezmu i hned pastelku, kterou to zapíši 12 a teďka i ulétly dvě, dva, pardon, dva balónky. ihned hned zapíši 12 bez dvou, tak a vidím, že je to zase tady od té desítkové čárky takže 12 bez dvou rovná se 10. Zapíši. Takže buď to zapisujte tuškou nebo pastelkami, jak se domluvíte s maminkou, s paní učitelkou, ale v každém případě si myslím, že Kamilu zvládnete sami.